Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte z našeho programu, dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vám přeji dobrý večer a jsem velmi rád, že si opět po nějakém čase tady můžeme na vlnách Svobodného rádia Studia Beta popovídat. Tak ještě jednou dobrý večer. Já přeji dobrý večer, pane redaktore, vám i všem posluchačům a děkuji za pozvání. Tak v prvé řadě my jsme se vždycky, vážení přátelé, bavili o problémech, nebezpečích, které nám hrozí zvenčí. Dnešní pořad je trochu jiný. Dneska budeme s panem Skalickým se bavit o tom, jaké nebezpečí nám hrozí tady zevnitř, tedy z našeho území, z našich prostor. Pane Skalický, včera byly stávky, protesty a já jsem je vítal, abych se přiznal. Ale pak jsem si přečetl vyjádření jednotlivých složek a docela mě to zarazilo. Já nemusím pana Středulu, protože vím, že to je absolvent Aspen institutu a těm lidem já zásadně nevěřím a divím se, že ho tam ještě ty odboráři nechají, ale zároveň jsem si opravdu s poděšením přečetl vyjádření nějaké představitelky toho svazu těch učitelů, kteří pana Středulu vyzývali k odstoupení, ne protože je členem Aspen institutu, ale proto, že jim prý ukradl tu jejich stávku. Přičemž pan Středula říkal, že oni, odboráři, ten den protestů na toho 27. vyhlásili mnohem dříve než ty kantoři, kteří se k ním připojili. A už tady máme dva proudy, které se teďka osočují navzájem a napadají se, namísto aby tahli za jeden pro vás, protože ta paní učitelka, ona je nějaká kantorka z gymnázia, prohlásila, že oni zásadně jsou proti tomu, aby se tam protestovalo proti ozdravnému balíčku a aby se tam ozývaly hlasy proruských dezolátů. To prohlásila, aspoň v tisku to tak bylo napsáno. Pane Skalický, jak byste toto okomentoval, že dobrá myšlenka se zvrtne ve vzájemné osočování a napadání? No, ty protesty jdou poměrně napříč společností, protože asi v většině populace v České republice dochází, že tohle je vláda národní zkázy, ale samozřejmě každý má trošku jinou motivaci k účasti na těch protestech. Tady bohužel platí, že bližší košile než kabát, to znamená, málo kdy se setkáme s tím pojmenováním té podstaty té tragédie, to znamená té absolutní nekompetence, prolhanosti, víceméně umyslného poškozování zájmu České republiky tou vládoucí garniturou a každý nějakým způsobem si preferuje ty svoje zájmy, ať už jsou ty pedagogičtí nebo nepedagogičtí pracovníci školství, kteří samozřejmě usilují o zvýšení mest, ten klasický odborářský přístup zase, který především je postavený na zvyšování mest. Jo. To Středulovo heslo, které razí už asi 8 let a to je konec levné práce, to znamená, opět se jedná o nějaké zvýhodnění nějaké skupiny lidí. Problém je, že tento stát na to prostě nemá. Tento stát je v takové situaci, že narůstá mu zadlužení nejrychleji z celé Evropské unie, byť zatím zadlužení v České republiky nedosahuje ani 50% HDP, ale i to číslo je šílený a za to samozřejmě, za to, že jsme na tom lépe než třeba Řecko nebo Francie, tak za to samozřejmě nemůže tato vládnoucí garnitura ty předchozí. Ale ten současný vývoj je naprosto katastrofální. Ten takzvaný balíček, který Petr Pavel podepsal, tak to není nic jiného než zvýšení daní, o kterém v roce 2021 současný premiér Fiala řekl, že v žádném případě to nepřipustí a nikdy to nebude. To znamená skutečně ten podpis Petra Pavla víceméně z něj udělal naprosto profesionálního lháře, který řekl, že prostě jenom tiž otevře ústa, pohybuje rty.
Takže ten problém je skutečně o tom, že není ani ty protestující nechtějí řešit, nebo není jejich požadavkem řešení toho problému České republiky, a to je tato vládnoucí garnitura a její vůbec pojetí vlády, ale samozřejmě každý nějakým způsobem tam dává preferenci toho svého zájmu. Já bych chtěl komentovat to heslo, které jsem viděl na těch transparentech těch odborářů, kteří tam už dlouho říkají, že konec levné práce, ale s touto vládnoucí garniturou můžou škrtnout to slovo levné a je to konec práce, protože samozřejmě ve chvíli, kdy tady se s cenami energií a s přístupem k surovinám děje to, co se děje, tak pochopitelně ty naše výrobky, ani když ta práce tady zůstane levná, nebudou konkurenceschopné, dojde tady k deindustrializaci, tak jako dojde v celé Evropské unii, ale u nás víceméně my se staneme v této oblasti té katastrofy premiantem, konec konců německý tisk už nás hovoří jako o nemocném muži Evropy, jsme jediným státem Evropské unie, který zatím se nevyrovnal z důsledky poklesu ekonomiky v důsledku covidu, takže jsme stále záporní na rozdíl od všech ostatních států Evropské unie, takže ten způsob vládnutí je naprosto katastrofální a ti lidé v ulicích samozřejmě jsou oprávněně. Problém je, že tam každý říká to, co mu vyhovuje více, a to řešení toho společného problému, to znamená, že tento způsob vládnutí tak, jak je pojat, včetně toho té zelené sebevraždy oteplovačského náboženství, podpory cizinců a tak dále, že je to komplexní problém a že ten je potřeba řešit komplexně a nikoli v tomu, že nějaké profesi se přidá 10%. Pane Skalický, co mě ale nejvíc zaráží, že i mezi těmi různými protestními skupinami tak panují názory, teďka hovořím o té paní, co vede ty učitele, co vedla, která tam prohlásila, že se ostře distancují od protestů proti ozdravnému balíčku, že oni s ním jakoby souhlasí, přitom je to nesmysl, oni protestovali proti snižování peněz do rezortu školství, což teda ten balíček taky ještě obsahuje, ale zároveň řekla, že se vymezují proti tomu, že tam byli proruští dezoláti, kteří jsou všichni, kdo nesouhlasí s touhletou vládou, tak to jsou proruští dezoláti. To je nový fenomén, který se v protestních organizacích objevil. Oni se totiž zřejmě, a to je moje otázka na vás, jak to vidíte vy, já to cítím tak, že oni si počítají, že oni ti učitelé a pracovníci ve školství jsou něco jiného než lidé, kteří, na které dopadne ten drtivý balíček, ani si to ještě uvědomují, ale přitom protestují za stejnou věc. Já tomu nerozumím. Můžeme mi to nějak vysvětlit, jejich myšlení, nebo jak to vidíte vy? No, víceméně na produkci našeho školství za posledních 30 let vidíme, jaká je tam úroveň. To konec konců svědčí i výroky téhleté ženštiny. Víceméně kvalita produktů našeho školství je jaksi trvale klesající. Konec konců viděli jsme to i na trojech volbách, jak populace volí a jak se vyvíjí víceméně ta sociální inteligence těch lidí, kteří jsou aktivními voliči. Takže my se nemůžeme divit, když to školství prostě je postaveno z těchto lidí, tak jak ta společnost vypadá, že jo? To konec konců to školství se dokáže lidí, kteří budou nutit ty svoje jaksi děti a dospívající, které vychovávají, budou nutit k přemýšlení, tak to školství, jak jsme viděli na příkladu učitelky Bednářové, se jich dokáže velice razantně zbavit. Tak, zbyde tam tohleto, co jaksi samozřejmě vyvolává odpor k jakémukoliv přemýšlení a jako tam skutečně jako jediná pomoc je to, že
by třeba ti dotyční odboráři od pana Středuly na tuhle služenštinu podali žalobu a nechali by jí prokazovat to proruské dezoláctví a popřípadě, kdyby teda se jí to nepodařilo prokázat, tak by měla zaplatit nějaké peníze, že jo. Takže to asi jinak nepůjde. Říkám, ta situace není dobrá. Na výsledku trojích voleb jsme věděli prostě výsledky našeho školství, jak na výsledku prezidentských voleb před, já nevím, 5 lety a nyní jsme viděli víceméně, co nám školství s tou populací dělá, no a podle tohoto školství jako musíme hodnotit, že jo? Já jsem rád, že se vzpomněl paní učitelku Bednářovou, protože na jedné straně máme takovéto učitelky, která se cítila dotčená tím, že na odborářské manifestaci nebo protestu odborářské nebo stávce, nazvíme to jak chceme, vystoupil ten člověk, který si říká Vidlák. Já si nepamatuju to jeho jméno, ono to není český jméno. Sterzik. Tak. A to jí vadilo, protože ho označila za proruského dezoláta. Já když jsem četl některé jeho výroky a některé jeho články, tak já jsem tam nic proruského nenašel. Já jsem tam viděl, že pojmenovává věci tak, jaké jsou. Tak na jedné straně máme paní učitelku Bednářovou, která, když řekne fakta holá taková, jaká jsou, tak ji ředitel okamžitě vyhodí a prohrála ten soud, který uznal, no tak, co si budeme povídat, ty naše soudy, to už vůbec nejsou soudy o právu, na to až o spravedlnosti. A na druhou stranu, ta paní, ta učitelka z toho gymnázia, tak se cítí dotčená, že tam vystoupil taky člověk na, jak ona řekla, jejich demonstraci, ale oni tam nebyli, ty učitel, nebo tam byli? No, pokud jde o pana Sterzika, tak když tu jeho jaksi články, tak by ho spíš hodnotil jako protiruského, ale tam je zřejmě, že jaksi ta ženština jaksi není natolik v obraze, aby třeba dokázala buď to četla vůbec, anebo dokázala pochopit obsah toho psaného textu. Tam samozřejmě, tam konec konců vidíme to na produkci toho školství, takže je ta situace prostě v tom školství dobrá není. Takže říkám, jediná šance, jestliže pan Sterzik prostě usoudí, že jaksi je hoden nějaké náhrady škody za to označení, takže zažaluje a bude se to nějakým způsobem řešit. No. Oni se také zúčastnili, aspoň tedy jako virtuálně, a viděl jsem to na Facebooku, i zdravotnici, protože stejně jako všechno to, co tvoří Českou republiku, tak je ve psí, tak je ničené. To znamená i zdravotnictví. A ti zdravotníci tam právě říkali, že při nárůstu státních pojištěnců, tedy ukrajinských běženců, kteří nic do toho systému nepřinesli, tak jim ještě tato vláda sebrala z rezortu zdravotnictví 14 miliard. Takže ty lékaři začali říkat, tak budeme dodržovat zákoník práce a nebudeme sloužit tolik přes času, kolik sloužíme. Umíte si, pane Skalický, představit, kdyby to ty lékaři v těch nemocnicích dodržovali, kam by naše zdravotnictví šlo a kam směřuje? Ale tam je problém, že to zdravotnictví stejně směřuje do stejných míst a jestli to ty zdravotníci budou dodržovat nebo nebudou, tak je to pouze o rychlosti, kam do těch míst dojde. Ale ono jde všecko ve psí, tak tady se řeší endiaron a penicilin a já nevím, jaká řada léků a řeší se už rok. A teď se řeší peníze, pak se budou řešit přes časy. A samozřejmě zase je to o tom, že každý ten segment protestujících řeší svůj problém. To znamená, zdravotníci řeší mzdy a přes časy, pracovníci ve školství řeší mzdy, odboráři řeší zase většinou mzdy, ale problém je, že ten stát, když jim vyhoví, tak buď zvýší zadlužení, nebo natiskne peníze a zvýší inflaci. A každopádně samozřejmě ta vývrtka
té naší ekonomiky, která je prakticky již nařízená a která musí skončit tím nárazem do země, tak víceméně akorát zrychlí ty otáčky. Jo? Hmm. To znamená, že tenhle ten přístup jaksi nepovede k zlepšení situace. Tady skutečně je to o tom, že ten stát musí začít být řízen naprosto jinak a ti lidé, ať už jsou to zdravotníci nebo pracovníci ve školství, musí pochopit, že ten stát prostě ty prachy nemá. Faktem je, že těžko může někdo po někom chtít, aby chápal, že stát peníze nemá. Když tady máme takový šílený věci, jako je v Praze se třeba řeší výběh pro ledního medvěda za 1,2 miliardy. Hmm. Jo, to znamená, že my nemáme sice výběh pro děti, my nemáme výběh pro důchodce, my nemáme výběh pro nic, my nemáme výběh pro zdravotníky, ale budeme řešit výběh pro jednoho ledního medvěda za 1,2 miliardy v pražské zoologické zahradě. Nejdřív to mělo stát asi 800 milionů. Ježišmarja, to je, jako, když tohle někdo vyřkne v této situaci tohoto státu, když zadlužení roste nejrychleji v Evropě, když každý občan bez ohledu na věk, sociální postavení tady dluží téměř 300 tisíc korun a když dluh zadlužení této země přesahlo 3 biliony, tak tady někdo přijde s nápadem, že postaví zoologický zahradě výběh pro medvěda za 1,2 miliardy, tak má okamžitě přijet sanitka a odveze do blázince. A tohle se někde schvaluje. To samý další věc, nějaká vltavská filharmonie, to znamená, má se někde na břehu Vltavy stavět nějaký hudební sál. Pane bože, teď nemáme využitý palác kultury, nemáme využitý současné kapacity, tam se nic neděje, tak budeme stavět další hudební sál za 8 až 13 miliard, no opět v této chvíli prostě, aby ty lidi chápali, že je zle a že opravdu už se nedá dál nic dělat, tak pochopitelně ve chvíli, címhle s tím přenápadem někdo přijde, tak má být teda převezen psychiatrickému ošetření, že? Protože ty prachy prostě na to nejsou, ten stát na to nemá a jestliže na to ten stát peníze vydá, tak je buď vydá inflací tiskem, anebo je vydá zadlužením, ale nikde jinde je neveme. Takže o tom to je. Tam prostě celá tato společnost se rozpadá, celá tato společnost se doháje, ztrácí soudnost, zdravý rozum. No, já pochopitelně těžko budu vysvětlovat těm odborářům, že nejsou peníze, když teda řeším lednímu medvědovi 1,2 miliardy. To je pravda. A na druhou stranu jsem se taky dočetl dneska, že se nad nějakým hlavním nádraží uvažuje taky za miliardy nějaká dřevěná veranda. To, říkám, těch šíleností je celá řada, jo? Přesně tak. Ale to jsou investice, které samozřejmě okamžitě měly být zastavené. Je otázka, jestli tam je zatím nějaké kriminální pozadí, co má nějaké korupční jednání, že z toho má někdo slíbenou nějakou malou domu. To je zase věcí policie, aby nějakým způsobem konala, že jo? Jestli výběrový řízení prostě v logické zahradě bude cinklý nebo ne. To, jak si samozřejmě hlídá zpravodajská služba a policie České republiky, ale prostě říkám, ve chvíli, kdy tato země je na tom tak, jak je, tak tohleto má být prostě řešeno okamžitým převozem na psychiatrii těch nositelů těle z těch šíleností a ne jednáním o tom a schvalováním toho. Je to opravdu nepochopitelné, ale třikrát zatím byla u moci vláda ODS. Byla nazývaná pravicovou vládou. Dnešní ODS pod vedením pana Fialy už vůbec není pravicová, ona už vůbec není ani levicová, ani pravicová, ona to je klientelistická, čistě klientelistická a poslušná vláda někoho cizího a dělá to přesně to, co jim nařídějí. Ale v roce 98 se profláklo na veřejnosti podivné financování ODS, začaly protesty, také šla ekonomika dolů šíleným způsobem a byly protesty a vláda padla. Za nějaký čas Mirek Topolánek, další odesácký premiér, totéž okamžitě šla ekonomika dolů, protesty, stávky, demonstrace, vláda padla. Nakonec padla i vláda Nečasova, která dělala totéž, to znamená ničila ekonomiku, padla taky. Pane Skalický, bude tato vláda ODS, tedy Petra Fialy, která je nejhorší vůbec v historii Československa od roku 1918,
a to počítám i protektorální vlády do toho, bude následovat příkladu těch tří padlých vlád ODS, anebo tam Mocimermo vydrží a bude škodit každým dnem víc a víc? Já se domnívám, že ty případy jsou naprosto odlišné, nemají spolu žádnou souvislost, už vůbec nemají souvislost s protesty, a domnívám se, že tato vláda jaksi nebude mít důvod padnout, protože pochopitelně ty role jsou v ní rozdané a ty úkoly, které má, ještě nesplnila. Co se týče té vlády Václava Klause, tak ta byla svržena víceméně vygenerovaným pučem a neměla to s protesty co dělat. Co se týče vlády Mirka Topolánka, tak ta samozřejmě měla komplikovanou situaci tou celosvětovou krizí a spíš se na její vládnutí podepsala ta dotyčná krize. Co se týče vlády Petra Nečase, tak tam samozřejmě bych to viděl spíš jako nějakýsi policejní převrat, který směřoval víceméně právě proti Petru Nečasovi a jeho milence paní Naďové. A tato situace, říkám, nedomnívám se, že jakékoliv protesty budou mít vliv na to, aby ta vláda předčasně ukončila svoji činnost. Nicméně samozřejmě vůbec nespochybní důležitost toho v té společnosti ten názor dávat najevo a té vládě říkat, že tam nemá co dělat a že já nevím, že ten Fiala teďka se vracel jakoby po nemoci do úřadu a vím, že řada lidí to na sítích kvitovala tím, že to je nejhorší zpráva Českou republiku, že se vrací do úřadu, do výkonu té funkce premiéra. To znamená, že tam je potřeba říkat, škodíte, odejděte, nemáte tam co dělat. Nicméně samozřejmě to, že se to stane, tak v to samozřejmě nedoufám a bohužel ti, kteří jaksi podlehli tomu klamu a hodili tam ten lísteček v těch volbách, tak jak ho hodili, tak si to hoře prostě odnesou až jaksi do konce a my bohužel s nimi. Ano, přesně tak, my bohužel s nimi. Další věc, co by mě zajímal váš názor, pane Skalický. Já jsem tady prohlásil, že jediné, co může rozkolísat tuto vládu, tak nebudou masové demonstrace, ale byly by to evropské volby, respektive volby do Evropského parlamentu příští rok začátkem léta. Protože máme 21 poslanců v Evropském parlamentu. Kdyby větší část, nadpoloviční většina těchto poslanců byla zvolena z vlasteneckých kandidátů, tak to by mohlo tu sebejistotu a suverenost té koalice, té pěti demolice trošičku narušit. Myslíte si, že jsou tak splachovací, že by jim ani nevadilo to, že by dostali v těch příštích evropských volbách totálně na frak, pokud teda český národ se trošičku pochlapí a veme si vzor ze Slováku? Já se domnívám, že tento národ si skutečně bude muset ten kalich hořkosti vypít do dna a nejbližší šance na změnu bude ve volbách parlamentních a je otázka, jak dopadnou a je otázka samozřejmě, spíš se obávám toho, že národu bude vygenerována další nějaká loutková garnitura. Tato loutková garnitura bude samozřejmě určena ke spláchnutí a je otázka, jestli samozřejmě ten národ na nějakou další novou loutkovou garnituru skočí a navolí to, anebo jestli se bude ptát, kdo je kdo a zvolí skutečné vlastence, kteří budou mít zájem o nějakou záchranu České republiky, když otázka za tu dobu, co bude možné ještě zachraňovat. Ano, já už jsem slyšel na názor ekonomů, tedy ne ekonomu provládních, protože jsem slyšel taky názor pana ekonoma Kovandy a otvírala se mi kudla v kapse, protože jsem říkal, buď ten člověk není ekonoma, nebo vrdlo lže, protože ten tam vychvaloval ten rating České republiky. Samozřejmě, protože ten rating vydávají ti,
kteří potřebují, aby ty národní státy skončily, aby jsme byli sežraní Evropskou unií, jako evropský stát s vládou Evropské komise nikým nevolenou. A takže tito ekonomové tvrdí, že každým dnem tato vláda škodí té republice na dlouhá léta dopředu víc a víc. A paní Pekarová, když si v nějakém, ne nedávno v nějakém televizním pořadu, a já jsem to viděl na videu, tak se jí ta redaktorka ptala, jak ona si myslí, že prohlásila, že tato vládní koalice vyhraje volby v roce 25. A ona si zeptala, jak to chcete udělat, když teďka má třeba TOP 09 hrozně nízké preference okolo ani ne 2%. A paní Pekarová tam přiznala, jak chtějí vyhrát volby. No my máme tu 108, tak my prosadíme korespondenční hlasování. No ona jasně řekla, že podvede volby. Jo, tak samozřejmě toto riziko, že už žádný volby nebudou, to jsme zmiňovali v pořadech před volbama v roce 2021. Ano. Lidi na to byli upozorněni, to znamená, nikdo si nemůže stěžovat, že o tom nevěděl. Je tedy samozřejmě další riziko, 22.11. bylo hlasování v Evropském parlamentu, které samozřejmě není právně závazné, nicméně které teda je považováno za odstartování procesu konečné likvidace České republiky, s tím, že by teda bylo odňato právo veta těm jednotlivým státům, zejména je to útok na malé státy, ve prospěch Francie, Německa, bylo by víceméně řešena nějaká jakoby vojenská federace, zahraniční politická federace, hospodářská, daňová federace a tak dále. To znamená, je to naprostém rozporu s článkem 1 ústavy České republiky, který říká, že Česká republika je svrchovaný jednotný a demokratický právní stát, a že je založen na úctě k právům a svobodám člověka. To znamená, je to přesně znegování toho článku 1 ústavy. Pokud vím, hlasovali tam poslanci z Pirátské strany pro toto usnesení. Já se domnívám, že tam ta vlastně zrada byla dokonána. A tam samozřejmě se může dojít k nějaké katastrofě ještě do eurovoleb. Potažme si, že eurovolby dopadnou špatně, tak může dojít k nějaké katastrofě i hned po eurovolbách a samozřejmě ta Česká republika prakticky těch voleb se nemusí ani dožít, jako samozřejmě bude existovat nějaký název, nějaká jakoby prázdná krabička, ale reálně už samozřejmě o tom, co se tady bude dít, rozhodovat nebudeme vůbec, jakože teďka rozhodujeme velmi málo, protože většina legislativy, která sem jde de facto jaksi nařízením říšského protektora, než jako vůlí našich poslanců a našich zákonodárců. Takže ta situace je opravdu velmi vážná, vůbec bych ji nezlehčoval a pravděpodobně prostě pro ty naše potomky tady dobrou situaci nezanecháme. Teď jste řekl velice správně říšského protektora, protože co je to, pane Skalický, za demokratické zřízení Evropské unie, když jsou tam dva druhy nařízení. Jeden je zákonem, který loutkový parlament schvaluje, protože není zákonodárný, nemůže ani novelizovat, ale kdyby tam byla ID, frakce Hlavní signál, tak to může zablokovat, no tak to udělá. A druhý je nařízení Evropské komise, které má stejnou hodnotu, neprochází to ani Evropským parlamentem, neprochází to ani schválení národními parlamenty, zkrátka to přijde a je to nařízení Führera. Tak ano, co to je? Jako bohužel prostě těch nařízení se nás dotýká celá řada. U těch nařízení je jaksi ta skutečnost, že se takzvaně neimplementují, to znamená, není to ani, že by ti naši poslanci v té ponížené pozici kývačů byli povinni něco odkývávat, pouze se to jenom přeloží a ono to tady platí. Což je samozřejmě zrůdné, kam je to plivnutí na svrchovanost České republiky a vůbec na Českou republiku jako takovou, ale samozřejmě
s tím právem veta, které Česká republika podle Lisabonského diktátu, to není Lisabonská smlouva, tak podle Lisabonského diktátu ještě zatím má, a o které má teda přijít, tak ještě kdyby se tady podařilo zvolit nějakou pro českou garnituru, jako třeba mají Orbána jako pro maďarskou garnituru, nebo nyní si zvolili Slováci pro slovenskou garnituru, potažmo Holanďané, tak by samozřejmě se s tím dalo nějakým způsobem něco dělat. Ale ve chvíli, kdy Česká republika jaksi to prošvihne a víceméně stane se z toho, z celé Evropské unie se stane jakýsi diktátorský režim Německa a Francie, no tak pochopitelně musíme si připravit na všechno, včetně toho, že sem prostě přijedou vlaky nového obyvatelstva, o které budeme povinni se nějakým způsobem starat a někdo nám to prostě nařídí. Takže nebude potřebou už ani vydírat ty naše politiky, ani je korumpovat, ani jim něco slibovat. Prostě se to udělá škrtem pera mimo území České republiky, což je, říkám, je to ztráta státnosti, je to ztráta prostě naší vlasti, naší země. Ono, pane Skalický, toto si uvědomují i státy, mnohé státy v Evropské unii. A je to vidět, když se zmínil Holandsko nebo Nizozemsko, tam vyhrál dlouho spící Geert Wilders, ten byl potlačený a najednou. Podívejme se, teď se pomaličku stává pomalu nejsilnější stranou ve sousedním Německu AfD. Podobné síly vlastenecké už po několikáté z toho vyměnili vládu v Bulharsku. Bouří se to v Portugalsku a Španělsku. Pane Skalický, nestanou se nakonec Česká republika takovým posledním skanzenem liberalismu a evropského vlezdoprdelismu v rámci Evropské unie? Bouří se Finové, kteří už začali uvažovat, že odejdou. Nestaneme se my tady jakýmsi zkostnatělým skanzenem? No, to je o tom, že díky předchozím vládám jsme byli od nejhoršího chránění. To znamená, na rozdíl třeba od Švédska tady nedošlo k té masivní výměně obyvatelstva, nemáme tady tak šílenou kriminalitu, jako mají Švédové, nemáme tady takovou katastrofu demografickou, jako třeba mají Britové, nemáme tady vypálené čtvrti a víceméně no-go zóny, jako mají Francouzi, nemáme tady Severotureckou republiku, jako mají Němci. To znamená, my si tu zkušenost katastrofální s tím bruselským vlezoparalismem prožíváme se zpožděním. Takže tady je skutečně možný, že tak, jak je běží ta setrvačnost a co tady bylo navoleno a na termíny voleb, takže samozřejmě skutečně se toho, té hrůzy zbavíme, pakliže ten produkt toho našeho školství zmá ty voliči, pochopí nebo budou nuceni pochopit v situaci, ve které budou žít, že je zlé. Takže se toho zbavíme prostě s nějakým zpožděním proti těm, kteří si tu hroznou zkušenost prožili dřív. To je samozřejmě velmi pravděpodobné. Kam? Díky tomu, že prostě nějakým způsobem ať už Sobotka nebo Babiš nebo předtím Nečas prostě nějakým způsobem se snažili držet tu naši zemi dál od prostě ilegálních migrantů, tak o to může být samozřejmě pro nás nyní horší a nyní delší ten proces. Tak a teď jsme u jednoho drželi vlády. Já nejsem příznivec pana Babiše, ale fakta. On sice prosazoval zákon o povinném očkování proti covidu, dneska víme, že to byl podvod všechno. Na druhou stranu už se vůbec nehovoří o tom, že před covidem byl Babiš jediným premiérem, který dokázal vytvořit přebytkový rozpočet v České republice. Před ním se to nikomu nepodařilo. Ale to se zamlčelo, protože udělala se kampaň všechno proti Babišovi a já jsem přesvědčen, že tato kampaň byla tak úspěšná, proto dopadly ty volby v 21. tak, jak dopadly.
Samozřejmě, ale jako pan Babiš si za to mohl sám právě třeba tím svým covidismem, tím tou buzerací lidí. To znamená, on nějakým způsobem pravděpodobně byl vydíratelný, tak jak v nějakých oblastech třeba té výměny obyvatelstva kladl odpor, tak samozřejmě v dalších oblastech, ať už je to ta zelená sebevražda, neboli to oteplovačské náboženství, na které mimochodem vydělával, protože pochopitelně byl majitelem producenta toho metylesteru sepkového oleje, který se palcuje, do dneška se palcuje, byť vláda slíbila, že to zruší, tak zrušila jeden paragraf, druhý nechala, takže ten hnoj dále v naftě máme, ale tak byl spolumajitelem toho výrobního podniku, který nějakým způsobem tohle svinstvo vyrábí, to znamená, je i zodpovědný za to, jak žlutá pole máme a že třeba nějakým způsobem to škodí lesní zvěři, protože tato ožírá a pro ní to je jedovaté a tak dále. Takže i nějakých ekologických dopadů na Českou republiku. To znamená, ano, co se týče ekonomiky, tak tam pan Babiš udělal, řekl bych, poměrně dobrou práci. Problém je, že samozřejmě udělal mnoho špatného, a to se proti němu nějakým způsobem spiklo i v těch volbách, to znamená, že nestačila jenom ta propaganda, ale i ty chyby, které samozřejmě nakumuloval v rámci toho covidismu, tak ty nějakým způsobem ho pravděpodobně to místo stály. On se nedokázal nějakým způsobem opřít o občany České republiky, to znamená nějakým způsobem lavíroval a proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Další okruh otázek. Mě zarazila jedna věc. 28. října byly státní vyznamenání. Paní Marta Kubišová odmítala jít na hrad ke komunistickému prezidentovi a proruském prezidentovi Zemanovi, ale od kovaného komunisty, předsedy závodní organizace KSČ, rozvědčíka Pavla, to vyznamenání převzala. Pane Skalický, prosím vás, vysvětlete mně a posluchačům, jaký je rozdíl mezi členem komunistické strany Československa Milošem Zemanem, který tam vstoupil někdy v 67. roce a v 68. roce vystoupil, a Petrem Pavlem, který byl kovaným komunistou a viděl jsem jeho hodnocení, předsedou závodního výboru KSČ a jedním z nadějných rozvědčíků špionů v zahraničí proti imperialistům ve prospěch socialistického bloku. Jaký v tom je rozdíl, že paní Kubišová odmítala Zemana, ale od Pavla si vyznamenání vzala? Já tomu nerozumím. Já upřímně slyšenou paní Kubišovou jsem poznal díky svému tchánovi někdy v roce 1987. Byla to velmi inteligentní, velmi slušná dáma, ale samozřejmě od roku 87 uplynulo mnoho vody. Od té doby jsem ji prakticky nikdy neviděl a pravděpodobně ten věk nějakým způsobem prostě působí na každého z nás, také působí i na ní, protože objektivní pravda je, že Miloš Zeman se s komunistickou stranou rozešel krátce po sovětské okupaci a v důsledku sovětské okupace, to znamená v důsledku toho přerušení toho obrodného procesu, který tady byl a který měl demokratizovat to tehdejší Československo. Zatímco Petr Pavel samozřejmě se k té ideologii aktivně přihlásil dobrovolně a byl ten, který nějakým způsobem lidi jako Miloš Zeman jak si kritizoval za negativní postoj k socialistickému zřízení, že? Protože ten Miloš Zeman právě měl ten kádrový profil nějakým způsobem právě pošramocený díky tomu opuštění KSČ. Takže já tam skutečně vidím nějakou ztrátu kognitivních schopností paní Kubišové v důsledku věku, to je můj názor. Ale říkám, já jsem díky svému bývalému tchánovi viděl jednou a byl jsem z ní nadšen, byla to tam velmi inteligentní dáma, ale bohužel prostě, říkám, ten věk asi zanechal důsledky, protože si to nedokážu jinak si to nedokážu vysvětlit. Teďka máme tady další věc. Je to věc, která tady už čeří klidné hladiny toho rybníčka našeho další dobu, a to jsou Mašínové. Při tom vyznamenání dostala vyznamenání jejich sestra, myslím, že to byla sestra,
která říkala, že to vyznamenání přebírá jak za toho žijícího, tak za toho mrtvého bratra. A tady se uvažuje o tom, že by měli dostat řád Bílého lva. Já tvrdím jednu věc. Jsou to podle mého názoru sprostí vrazi, kteří nebojovali proti komunistickému režimu, kteří se snažili opatřit si peníze a zbraně za každou cenu, aby se mohli prostřílet na západ. Jak vy se díváte na ty snahy a déle trvající snahy vyznamenávat vrahy mašíny? Aspoň já je vidím a budu vždycky vidět jako vrahy. Takhle, tady v Česká republika má, nebo v České republice máme poměrně vážný komplex toho, že tady prakticky nebyl aktivní protikomunistický odboj, to znamená, že po tom, co se komunisté legálně ujeli moci v roce 1948 a následně nelegálně znemožnili další volby, to znamená, ten nelegální akt byl až následný, že víceméně tu moc uchvátili a ponechali si ji, tak tady víceméně se setkali s poměrně nepatrným odporem a tím pádem je tady absence těch takzvaných hrdinů. To znamená, jedna věc je samozřejmě hledat hrdiny v lidech, kteří hrdiny skutečně nebyli, a pokud jde o paní Mašínovou, tak tam vidím poměrně velký problém, že ona z té loupežné vraždy přijala nějaké plnění od svých bratrů, to znamená, ona participovala na výnosu z té trestné činnosti a samozřejmě to rozhodně není důvod pro vyznamenání normální zemi. Co se týče těch akcí Paumra a Mašínu, tak to samozřejmě tam bylo žářství, bylo tam těžké ublížení na dřevní hasiči a byly tam vraždy. To znamená, jaksi nebyl ten útok jejich nebyl jaksi odbojový proti vedoucí úloze komunistické strany nebo proti nějakým komunistickým funkcionářům. Byl tam majetkový motiv a loupežný, že jo? Takže to je jako katastrofa a samozřejmě, když ty dějiny se dostatečně překrucují, tož zase narážíme na tu katastrofální situaci ve školství, tak pochopitelně těm lidem se to vysvětlí jinak a neřekne se jim pravda, ale i třeba v České televizi běžel před několika lety, já se omlouvám, před několika lety běžel dokument, kde víceméně ta činnost Mašínu byla popsána poměrně objektivně, bez jakéhokoliv adarování. Takže je to podle mě katastrofa, ale to samou situaci máme třeba u Milady Horákové, u které prostě chodí plakáty zavražděna komunisty a když si přečtete třeba historika Jana Bervida Bukoje, který je výrazně proněmecký, který je samozřejmě, co se týče vztahu mezi Němci a Čechy, tak pochopitelně vždy on preferuje Němce. Nicméně on nějakým způsobem se zabýval historií a dějinami kolem Milady Horákové, tak samozřejmě jí tam líčí. Já mu nevěřím třeba v tom smyslu, když tam líčí vztahy Horáková a Německo a tak dále, ale co se týče toho, té činnosti Horákové po roce 1948, kdy ona si de facto to po smrti Jana Masaryka myslela na místo ministra zahraničí a když jej nedostala, tak samozřejmě otočila ten svůj postoj vůči komunistické straně, kde uzvažovala i vstup. Takže tam samozřejmě to celé světlo na tuhle paní, tato historická analýza samozřejmě dává jiné a rozhodně to není prostě protikomunistický odbojář přesvědčení. Jo? Takže říkám, vytváříme si tady umělé hrdiny, kteří hrdiny nebyli a kteří měli se úplně jinou motivaci pro to, co dělali, úplně jiné pozadí té činnosti, které dělali, ale samozřejmě je potřeba připustit nějaká objektivní fakta a opustit tu říši bajek nebo tu říši toho, že si prostě někdo v duchu přeje, aby to tak bylo, ale přitom je to prostě, ta pravda je jinde. Takže rozhodně jako chceme-li prostě s vyznamenání Bílý lev udělat
udělat vyznamenání pro vrahy a zločince, no tak může samozřejmě Petr Pavel pokračovat. Máme třeba Nobelovu cenu míru, takže Nobelova cena míru je vyhražena teroristům, že jo, zločincům, darebákům, maximálně blbcům, kteří zničili vlastní zemi. No tak můžeme dát toho bílého lva na úroveň toho, té Nobelovy ceny míru třeba, že? Taky nakonec ta Nobelova cena míru vůbec nemá s Alfredem Nobelem a jeho nadací nic společného. Ne, to je samozřejmě politická úderka, přesně, ale jestliže dostal Arafat Nobelovu cenu míru, když se podíváme na to, co se děje v Palestíně, mimochodem Arafat byl ten, který odmítl toto mírové urovnání s Izraelem, dostal nabídky, ještě to bylo po transí Američanů, dostal nabídky na vytvoření toho palestinského státu. On to odmítl garance bezpečnosti pro Palestince a tak dále a chtěl stále víc a víc a samozřejmě byl příčinou toho zestupu hnutí Hamas, které momentálně teda je bráno jako teroristická organizace a které teda se dopustilo těch vražd, ke kterým došlo v Izraeli momentálně. Že jo. Takže je to maximální dehonestace Nobelovy ceny míru a říkám, touto cestou může jít, je to naše české vyznamenání. Bohužel je to všechno postavené na hlavu, ale vy jste se zmínil dalšího problému. Já jsem se dneska dočetl, že zatímco se konflikt na Ukrajině dostává mimo hlavní zájem světových mainstreamových médií, tak ten konflikt na Ukrajině vystřídal konflikt mezi Izraelem a Palestinou a dokonce někteří i američtí odborníci, vojenští a političtí nebo politologové se obávají, že při eventuálním zatažení do tohoto konfliktu Íránu by ten konflikt izraelsko-palestinský mohl dosáhnout globálních rozměrů. Co by to znamenalo, ty všichni víme. Jak to vidíte vy, pane Skalický? Máte naprostou pravdu. Já, co sleduju americká média, tak poslední, co jsem zaregistroval, Tom Cotton, což je republikánský senátor, tak vyzval Bidenovu administrativu k víceméně k akci, vojenské akci proti Iránu z toho důvodu, že údajně podle jeho slov se měly stát americké okupační síly v Iráku a Sýrii opakovaným terčem útoku iránských milicí a iránských bezpilotních prostředků. To znamená, ta diskuze ve Spojených státech o agresi proti Iránu se nějakým způsobem rozpoutala, běží. Je otázka samozřejmě, jak je to s těma útokama na ty okupační síly v Iráku a Sýrii, které tam samozřejmě americké nemají co dělat. Ano, nemají. Prostě, co tam. Ale legalitou samozřejmě toho pobytu a že by třeba někdo na Spojené státy uvalil za to sankce, že okupují nějaké cizí území, to asi se nedočkáme. Ale ta diskuze politická ve Spojených státech je, to znamená to riziko té eskalace konfliktu v podobě zahájení nějakých akcí proti Iránu, tady nepochybně je. A pochopitelně s ohledem na velikost Iránu, na třeba nějakou provázanost Iránu a Číny, tak tam samozřejmě lze očekávat, že by ten konflikt se nějakým způsobem rozšířil a eskaloval a mohl by skutečně tu planetu zasáhnout. A je otázka samozřejmě, proč ta akce teroristické organizace Hamas dopadla tak, jak dopadla, proč Izrael včas nezastavil ty teroristy, co zatím bylo, jestli tam byla nějaká akce pod falešnou vlajkou, nebo prostě jestli to náhodou neměl být spouštěcí mechanismus právě pro nějakou eskalaci na Středním východě. Pochopitelně hnutí Hamas je teroristická organizace, Palestinci mají blízko k terorismu, nedomnívám se, že podpora Palestinců v rámci Evropské unie, kterou vidíme všude možně, právě díky té výměně obyvatelstva zejména, takže je jaksi na místě, měla by nějakým způsobem být eliminována, protože skutečně terorismus se podporovat nesmí. Já s vámi naprosto souhlasím a já jsem tehdy, když ten konflikt vypuknul, tak jsem se dočetl, že Evropská komise, osobně paní Ursula von der Leyen,
pozastavila pravidelné platby Hamásu na infrastruktury a vůbec na to, aby mohl tam, aby tam v tom pásmu celé Gazy, aby tam mohl vůbec existovat život, ale po několika dnech na nátlak, a tam nebylo napsáno na jakých stran, ty dodávky těm Palestincům opět obnovila. Taky se mi lidi ptají, na čí straně jsem, jestli na straně Izraele nebo Palestiny. Já jsem říkal, já jsem na straně chudáků lidí na obou stranách, protože ti trpí a nezpůsobili nic a umírají tam jedni i druzí. Přesně tak. Je třeba být na straně míru. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit jednu věc, že jaksi došlo k obrovskému trapasu, kdy Fiala za sebe udělal úplného idiota v Izraeli. Ano. To asi každý slyšel. Já si myslím, že premiér, když je trošku kompetentní, tak si může dovolit tlumočníka. Nemusí umět anglický jazyk, ale samozřejmě, když to neumí, tak se do toho nemá plést. Hmm. A další samozřejmě aktivity, které halasně podporovaly Izrael, aniž bychom jim mohli jakýmkoliv způsobem pomoci. Naopak my pomáháme tomu Hamásu tím, že prostě v rámci té Evropské unie ho saturujeme majetkem a penězi. Takže bohužel jsme na straně teda fyzicky na té straně druhé tím tou materiální pomocí. A to samozřejmě přineslo svoje důsledky, to znamená, my jsme se jakoby halasně odstřihli od Ruska, teďka teda samozřejmě z Ruska kupujeme plyn, co to jde. Koupili jsme z Ruska nejvíc ropy v roku 2009, utratili jsme za ruskou ropu 35 miliard, ale pochopitelně ta naše vládnoucí garnitura hledala nové zdroje energetických surovin z plynu a ropy a síkala dopad tak, že do Kataru ho nějakým způsobem nepustili, Saudská Arábie ho vypoklonkovala a jak dopadla Fialův pokus o cestu do Nigérie, což je bohatý stát na ropu a plyn, tak to víme všichni, že jo? To znamená víceméně, my skutečně teda směřujeme mílovými kroky k tomu, aby došlo k deindustrializaci a zániku té naší ekonomiky, protože urážíme Rusy, byť teda kupujeme, ale samozřejmě otázka je, jak dlouho toho Rusa to bude bavit nám to dodávat. A nějakým způsobem jakoby deklarujeme, že ruské suroviny nechceme, ale přitom ta naše zahraniční politika je tak katastrofální, že nedokáže najít náhradní zdroje. Takže a samozřejmě další věc je cena těch náhradních zdrojů, která bude diametrálně odlišná od té ceny z té Ruské federace. Takže teď, že, jestli někdo sledoval, tak Česká televize uvedla, že Fiala se chystá do Číny. Já jsem se strašně smál, protože Číňani samozřejmě nezapomínají. A tak, jak víceméně ty výroky těch jedinců, kteří tady jsou, ať je to ten nastrčený Vystrčil, nebo Pekarová, nebo Chřip, podobné věci, tak jsem říkal, tak jako jestli tenhle ten přijede do Číny, tak bude mít čestnou stráž z uklízeček na letišti a první uklízečka ho flákne hadrem po hubě. Takže samozřejmě ten smích mě zatřídně přešel, když Fiala sám říkal, že do Číny se nechystá a že Česká televize uvedla dezinformaci. Trvalo to 4 dny, jo, tohle to nejdřív jako ta informace České televize, že do Číny pojede a potom v deníku vyšlo 23.11., že tam teda nepojede, protože to označil za dezinformaci. Takže to jsou takový prostě přemety, které samozřejmě souvisejí s těmi českými postoji v tom izraelsko-arabským nebo izraelsko-palestinským konfliktu, kde samozřejmě je naší povinností odsoudit terorismus, je naší povinností nějakým způsobem i pomoct nějakým těm postiženým, ale na druhou stranu pochopitelně ty velkohubí trapný postoje a běhající čarodejnice v izraelský vajce a podobné věci, to je strašný prostě, to je do nebe volající stupidita, kterou si jako normální člověk asi nedokáže vůbec vysvětlit. Pane Skalický, vysvětlete posluchačům i mně, kde se bere ta naše mentalita, teďka mám na mysli vládní mentalitu těch vládnoucích hochů a dívek, že máme nejvíc zaplevelenou zemi cizími vlajkami v Evropě. Já jsem se nedávno bavil s jednou paní, teda mailovali jsme si,
která se živí tím, že jezdí po Evropě, nějaký dohaduje nějaký obchody a tak dále. A ta mi říkala, nikde po celé Evropě není tolik cizích vlajek jako u nás. Nejdříve to byly všude samá i ukrajinská vlajka, že když sem přijeli cizinci, tak si mysleli, že jsou na Ukrajině. Potom zase vysely izraelské vlajky, pro palestinští demonstranti zase tady nosili palestinské vlajky. Čím to je, že my jsme tak uvlajkovaní? No, nejsme uvlajkovaní. Českou vlajku prakticky nikde nevidí. Přesně tak. Zatímco, když přijedete do Spojených států, tak na každém baráku je americká vlajka, protože ten člověk se cítí být Američanem a je na to hrdý. Ano. Takže tady českých vlajek je velmi pramálo, ale já se domnívám, že to je ta klasická česká, posluchači prominou, předpostranost, to znamená snaha projevovat jakousi lojalitu vůči vládnoucí garnituře a ten předpostraný člověk, zase posluchači prominou, nebylo ještě 21 hodin, tak ten samozřejmě se domnívá, že tím, že bude nějakým způsobem dělat to, co se od něj očekává, takže bude nějakým způsobem té společnosti oceněn nějakým postupem nebo nějakou benevolencí nebo něčím podobným. Já bych vzpomněl nařízení gestapa z roku 1939, kdy po okupaci tato česká vlastnost víceméně způsobila ochromení činnosti gestapa tím, že Čecháček udával svého souseda nebo svého kolegu na gestapu za nejrůznější domnělou protiněmeckou činnost a gestapo, je to dokonce dohledané na internetu, gestapo právě vydalo pokyn pro české obyvatelstvo, aby se se svými oznámeními české obyvatelstvo přestalo obracet na gestapo, obracelo se na protektorátní policii. Takže je to bohužel nějaká prostě vlastnost, kterou v sobě máme, nedostatek sebevědomí, nedostatek hrdosti a taková prostě snaha prostě podlézat komukoliv. Konec konců na té vládní garnituře tu podlézavost vidíme dvakrát podtrženou. Ano, dvakrát podtrženou. Jinak, když se vzpomněl na to gestapo, já jsem se někdy dočetl, mám nějaké materiály z Brna, že tam byly brněnské gestapo, tam bylo přímo zavaleno udáním místních lidí na naše místní lidi. Jo, Čechy, Čechů, no, Moravany udávali. Na Češ ten velitel toho gestapa brněnského napsal, že nemusí vyvíjet žádnou činnost, aby zjistili náladu obyvatelstva, že ty Češi to na sebe prásknou sami. Přesně tak. Jo, bohužel prostě je to prostě nějaká naše vlastnost a zase, kdyby to školství bylo co k čemu, tak je si toho vědomo a bude v těch lidech nějakým způsobem v té škole pěstovat nějakou českou hrdost, zatímco samozřejmě ta česká hrdost v té škole je potlačována. Ano, takže ta situace se bude nadále zhoršovat a jakám, když usoudí ti jedinci, že je žádoucí vyvěsit jakoukoliv lajku, tak vyvěsí jakoukoliv lajku a kdyby usoudili, že žádoucí vyvěsit Hakenkreis, tak to udělají taky. Tak, vážení posluchači, uběhla hodinka jako voda a vy tady jsem viděl, už píšete na pana Jana Skalického dotazy na telefon 731 720 756. Pane Skalický, my si teď dáme ještě hodinku přestávku, pustíme si nějakou muziku a potom, vážení posluchači, budeme pokračovat s vašimi otázkami a telefonáty. Takže, pane Skalický, budu se těšit opět na slyšenou ve 8:45. Také se budu těšit a přeji posluchačům krásné poslouchání hudby. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Slyšíme se? Já přeji ještě jednou dobrý večer i vám i posluchačům, pane redaktore. Já vám přeji taky dobrý večer a protože tady máme poměrně dost otázek, tak se dáme hned do nich. Tak jenom, co si to tady otevřu, tak tady je, no tak tady máme hned 4 otázky, které jsou od blokovaného účastníka, tak to já nevidím. Takže tady, dobrý večer do studia. Na otázku, kde se vezmou na výběr pro ledního medvěda a dalších nesmyslů, jsou přece dotace z Evropské unie,
aby se dokázalo, že z Evropské unie dostáváme peníze. A jak je to výborné být v Evropské unii, píše Tomáš z Vysočiny. No, co na to říkáte? Je odpověď velmi jednoduchá. Evropská unie žádné peníze neprodukuje, Evropská unie, nebo tedy ty struktury, ta eurochunta celá, obrovské peníze spotřebovává a všechny dotace jsou peníze, které byly ukradené daňovým poplatníkům v jednotlivých státech Evropské unie. To znamená, jestliže bych tuto odpověď posluchače vzal vážně, tak myslím, že víceméně ano, v tom případě výběh pro ledního medvěda nebude stát 1,2 miliardy, ale třeba 2 miliardy, protože ten přerozdělovací proces v Evropské unii má svoje ztráty. Jednoduché. Naprosto přesné. Já za ta léta, co jsem byl v zastupitelstvu a byl jsem i ve výběrových komisích, tak vám mohu říci, že tam u nás v tom městě, to 20-tisícové město, tak jsme žádali o dotace na infrastrukturu, to znamená na rekonstrukci ulic, včetně kanalizací, vodovodních přípojek, elektrických, plynových. Na to nám Evropská unie peníze nedala, ale nabídli nám dát dotace na výrobu nebo na výstavbu cyklostezek podél Labe, které teda ale jsme museli ze 40% platit ze svého rozpočtu na místě, kde byla krásná lesní nebo řekněme přírodní cestička, úplně nádherná, já tam rád jezdíval na kole, tak z toho se potom udělala dvoumetrová asfaltová silnička, po které teďka jezdí motorky. Přesně tak, to znamená, je skutečně, většinou jsou to věci, které jsou zbytečné, kde samozřejmě se dochází k řadě korupčních jednání, konec konců měli jsme ROP Seberozápad, že jo, tady ano, velkou kauzu. Měli jsme Davida Ráta, že jo, tohle jsou všechno kauzy, které jsou generovány těmi takzvanými dotacemi a samozřejmě máme takové věci, že máme třeba rozhlednu v Údolí, že jo, ano, protože prostě na to byly dotace a ta obec, která to postavila, je na to hrdá, že to postavila místo toho zase, aby byl ten odpovědný starosta, tento odpovědné zastupitelstvo prostě buď psychiatricky zkoumání nebo odsouzení za porušení povinnosti při správě cizího majetku, tak jsou na to hrdý, to prostě všecko nedává rozum. Já jenom připomenu, že my jsme, když jsme v zastupitelstvu hlasovali, tak z 21 členého zastupitelstva pro přijetí té dotace ta krátká cyklostezka stála tehdy asi 12 milionů korun, přičemž jsme dostali 7 milionů z Evropské unie dotace, zbytek jsme platili ze svého rozpočtu, tak si představte, že jsme byli z 21 členého zastupitelstva tři lidi proti přijetí této dotace. Byl jsem to já, byl to už Neboštík, bývalý poslanec za sociální demokracii Standa Huml a byla to členka KSČM. Všichni ostatní hlasovali pro přijetí té dotace. No když nám dají 7 milionů, no tak proč bychom to nevzali? Ale že no, ten zbytek otázka je, když vyhodíme 5 milionů, proč bychom to dělali? Přesně jo? Tak. Asi měli důvod prostě vyhodit 5 milionů z obecního rozpočtu na věc, která je naprosto zbytečná, nemá žádný smysl, nemá hlavu, patu, nemá nic. Přesně tak, pane Skalický. Tak já jenom upozorňuji, vážení posluchači, že na ten telefon 731-720-756 můžete i přímo do vysílání telefonovat, protože telefony by měly jít. Tak další. Vážení, pan Babiš, to je typická ukázka, jak zmanipulují média přes identickou volbu. Idiotskou volbu asi. A je zajímavé vyjádření pana Zaorálka, že již se vědělo 6 let, že rozvědčík bude prezidentem, jež dnes prohlásil, že Ukrajině musíme dát vše a nejen těch 40 miliard, jež již slíbil, píše Vašek V. My jsme jim nedali, pane Vašku, 40 miliard, my jsme jim dali do června letošního roku už 100 miliard a ty peníze pokračují s ním dále. Paní Černochová už prohlásila, že už Česká republika musí nakupovat zbraně, aby jsme mohli věnovat Ukrajině. A pan Petr Pavel někde, myslím, že to bylo v Bruselu, prohlásil, že Česká republika musí podporovat Ukrajinu do posledního haléře.
Já si myslím, že to hovoří za všechno. Pane hovoří Skrýt. To za všechno, ale samozřejmě nikdo z těch z toho loutkového divadla tady není ten, který o těch věcech rozhoduje. Je to samozřejmě rozhodováno zcela jinak a jinde. Přesně tak, přesně tak. A co se týče, co říkáte na to, že se i před 6 lety vědělo, že bude prezidentem pan Petr Pavel? Říkám, že to jsou věci, o kterých se rozhoduje jinde a rozhodují o nich jiné osoby. O tom vystoupení pana Zaorálka, myslím, že to bylo na sjezdu sociální demokracie, vím, kolovalo to jako pomalu samizdat, byť to bylo oficiální vystoupení kandidáta na funkci v sociální demokracii. A panu Zaorálkovi v tomto případě věří. Já si myslím, že taky v tomto případě nezná, i když na druhou stranu pan Zaorálek, to by mě zajímal váš názor. Pan Zaorálek je zajímavý člověk. Já jsem, když byli sociální demokrati v opozici, tak pan Zaorálek patřil k jednomu z velkých kritiků toho, co se děje. A potom, když byl ve funkci, když byla sociální demokracie ve vládě, tak dělal přesně to též, co předtím kritizoval. A od té doby já ho nemám rád. Já upřímně říkám, můj kůň to taky není a vůbec jako levicová politika a sociální demokracie není můj šálek kávy. Nicméně v té hrůze, kterou jsme obklopeni, je to bohužel teda velký politik v současné době. Ale neřekl bych, že to není vina pana Zaorálka, ale je to vina toho okolí. Jo. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, vážení pánové. Prý nám příštím roce hrozí přijetí eura. Jak to oba vidíte, zdraví Michal 62, ale k tomu se dostaneme až po telefonátu, teď je mu telefonát a pak se dostaneme k té otázce. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Jana z Čelakovic. Já se chci přidat k tomu před mnou volajícímu. Zrovna dnes na Seznamu bylo, že Černochová řekla, že ukrajinský vojáky budeme cvičit i v roce 24 a Pavel řekl dneska, že jsme nejvýraznější, že Rusko je nejvýraznější hrozbou pro Evropu. Tak to jenom jsem chtěla připodotknout, ale zeptat se chci na jednu věc vás obou. Zapomněla jsem pozdravit i vašeho hosta. Slyšela jsem dneska, že Evropská unie bude měnit název. Co je na tom pravdy? A bylo to nějak vysvětlované tak, že tudíž bude možný potom kdejaký změny provádět, protože už to nebude ta v uvozovkách firma, do které jsme vstupovali, ale jiná firma. Takhle to bylo v 90. letech, když byly tady takový ty zlodějny a firma zanikla, peníze se ztratily, firma dostala jiný jméno. Takže takhle mi to připadá s tou Evropskou unií, tak se jenom chci zeptat, jestli o tom něco víte, o ty změně názvu. O změně názvu nevím opravdu nic, ale připomněl jsem tady to hlasování o studní europarlamentu, z 22. listopadu, je to mimochodem, to bylo výročí zavraždění prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho. A má to asi co dočinění, prostě tragické datum, ať už teda ve Spojených státech, nebo teda v současné době pro nás. Tak tam skutečně bylo odhlasováno de facto požadavek na eurostruktury, aby došlo k zániku, reálnému zániku těch členských států, to znamená to zaniknutí toho práva veta a ta společná daňová, hospodářská, vojenská politika a tak dále, to znamená vytvoření jakéhosi superstátu, kde tam naši prapředkové to zažili určitě za Rakouska, Uherska, pak naši předkové, moji rodiče teda to zažili za nacistické okupace, takže něco podobného a tam skutečně na tom názvu vůbec nezáleží, jak se to bude jmenovat, jaká nálepka se tomu dá. To může být prostě, může se to jmenovat klidně Svět svobody nebo něco podobného, aby to bylo hodně perverzní ten název, ale ten princip je skutečně teda ten zánik České republiky jako suverénní země. Už ta naše suverenita v současné době neuvěřitelně oktrojována, je prakticky pošlapána, kde to vidíme, ale furt ještě, kdybychom měli tolik odvahy a navolili bychom si nějakou vládu, která by hájila zájmy českých občanů a České republiky, tak v rámci těch eurostruktur bychom mohli něco dělat a tady se dělají opatření, aby už to nešlo. Takže tady z toho mám ten strach
a tu obavu z tohoto vývoje v Evropské unii. Z názvu opravdu ne. Já taky o tom nevím nic. Čeho se ještě dožijeme. Mějte se hezky, děkuju za odpověď. Krásný večer. Já teda o té změně názvu taky nic nevím. Nicméně v pátek bych tady měl mít europoslance Ivana Davida a tak se ho na to můžeme zeptat. A jinak, pane Skalický, já jsem četl, a četl jsem to i tady v rádiu, před časem knihu Nacistické kořeny Evropské unie, kde se popisovali všichni nacističtí ideologové, kteří unikli spravedlnosti a připravovali scénář vzniku Evropské unie. Podotýkám, nikoli v Evropského hospodářského společenství, ani tu předešlého společenství uhelné a oceli. Takže této Evropské unie, kde se už tehdy v tom ze začátku hovořilo o vzniku celoevropského federálního státu pod vůdčí silou Německa. Takže s tím tak to tady vzniklo. Je, tak to máme, tak to je, že jo. Otevření de facto tohoto bylo sjednocení Německa, to znamená ta Reaganovská, nebo respektive to nebyla Reaganovská politika, Reagan byl herec, že jo. Ta politika, které se snažila čelit Margaret Thatcherová, která říkala, mám Německo tak ráda, že mám raději dvě. A samozřejmě, protože role Británie už byla víceméně druhořadá, tak jak si byla ignorována a došlo ke sjednocení Německa, tím pádem pochopitelně ten význam Německa vzrostl a následkem toho se může naplňovat tento proces právě od toho začátku 90. let, kdy de facto Německo se vrací do té role, kterou si osobovalo mít v tom období Třetí říše. Tady samozřejmě ve spolupráci s Francií, kde ta Francie nějakým způsobem také řízena tím deep statem, podívejme se, kdo tam vládne. Že jo? Je to vyplňovač Churchillův, vyplňovač tabulek Macron. Že? Ano, ano, ano. Jinak, když se zmínil Margaret Thatcherovou, tak ta varovala Velkou Británii, teda, abych řekl přesně celé Spojené království, tak varovala před vstupem do Evropské unie, protože říkala, že jakmile vznikne Evropská unie toho typu, který je plánován, to znamená tohoto dnešního, že to bude znamenat konec Evropy jako takové. Přesně tak. A my to tady máme, protože oni, zeptám se vás jinak ještě, pane Skalický, už v 20. letech minulého století tady byl jeden světoobčan, který měl české občanství taky, jmenoval se nějaký hrabě Kudenhove, který tady chtěl z Evropy udělat, vyměnit obyvatelstvo a občanstvo. Tenhle ten člověk, ten Kalergi, má ve Štrasburku bistu. Nezdá se vám, mimochodem jenom taková zajímavost, on s tím v roce 1924 přišel ke Karikovi Masarykovi, co by prezidentovi, dal mu tam tu svoji tezi a chtěl slyšet jeho názor jako jednoho z předních politiků tehdejší Evropy a nedostal se nikdy žádné odpovědi. Masaryk o tom zkrátka vůbec nikdy nehovořil. Takže nezdá se vám, že oni přesně naplňují ten Kalergiho plán? Já se domnívám, že ne, že spíš toho Kalergiho jako naivního jelimánka zneužívají. Tam jde o to, že Kalergi s tou myšlenkou přišel, nebo aspoň co jsem se dočetl o jeho životopise, přišel s tím, že nechtěl opakovat hrůzy první světové války a měl představu, že když se to obyvatelstvo jakoby vymění a promixuje tak, že prostě nebude rozdíl mezi obyvatelstvem v Německu, v Británii, ve Francii a v Rusku, takže pochopitelně ty války nebudou možné. To znamená, on byl takový naivka, který si myslel prostě, že těmito jaksi šachy s obyvatelstvem, které potom třeba realizoval Stalin poměrně kvalitně v bývalém Sovětském svazu, ten gruzínský diktátor Džugašvili, tak
že nějakým způsobem zabrání budoucím konfliktům. Samozřejmě to pravda není, nicméně ta myšlenka prostě na tu výměnu obyvatelstva a na ten evropský superstát Kalergiho je, bych řekl, zneužívána tou současnou vládnoucí garnituru, tím deep statem a samozřejmě ty loutky toho berou jako jakousi modlu, takže třeba v Evropském parlamentu ve Štrasburku má nejen bistu, ale má tam třeba sál Kalergiho a podobné věci, když jsem tam nějakým způsobem měl tu čest pobývat, takže je to o tom, že bych řekl, on to tak nemyslel, on to asi myslel dobře, ale pochopitelně byla to nějaká iluze, byla to nějaká idea, proto asi Tomáš Garrigue Masaryk se k těm jeho návrhům stavil tak, jak se stavil. A pochopitelně to zneužití té Kalergiho myšlenky prostě běží dál v podobě toho budoucího zotročení nás jako obyvatel Evropy. A když tam je tam inovace, protože Kalergiho počítal namíchaný obyvatelstvo mezi Afričany a i Asiaty, jenomže v rámci vývoje světového se zjistilo, že ti Asiaté jsou na tom inteligenčně nejlíp skoro na světě, ne skoro, ale určitě, protože nejvíc géniů a těch je v Číně. No, on měl japonskou manželku, to znamená, ano, proto ano. Samozřejmě na ty Asiaty pamatoval, ale pochopitelně pro ty účely toho ovládnutí té světovlády ty Asiati samozřejmě vhodní nejsou, protože čím vyšší IQ, tím blbějc se ten jedinec ovládá. Přesně tak. Napak, tady je zájem importovat sem obyvatelstvo s nižším IQ, to znamená, to je ta doktrína, prostě importovat sem obyvatelstvo, které ještě bude schopné pracovat, ale nebude schopné si vládnout. Přesně tak, proto vyměnili Asiaty za Araby. A Afričany. No samozřejmě, ty tam byli od začátku Afričany. Tak a teď se vrátím k té otázce, co nám tady poslám. Haló, co se to děje? Nevím, vypadl jste, ale už je to dobrý. Už jo, tady strašně hučelo. Tak, dobrý večer, vážení pánové. Prý nám příští roce hrozí přijetí eura. Jak to oba vidíte? Zdraví Michal 62. Tak já nevím, jestli příští roce, pane Michale, ale paní Pekarová Adamová, nebo jestli to byla Adamová Pekarová, já se ty dvě ženský pletu pořád, tak ta prohlásila, že by mělo mít Česká republika splněné všechny podmínky do konce jejich volebního mandátu, to znamená do voleb 25. roce. Nedomnívám se, že to bude v příštím roce a nedomnívám se, že to bude v roce 25 a domnívám se, že to bude mít jakousi dělostřeleckou přípravu v podobě toho, že se poškodí koruna. To znamená, bude to nějaká inflační vlna, která bude tady obyvatelstvu dokazovat, že koruna je dále neúnosná a že tou záchranou to euro je, aby se to nějakým způsobem za obyvatelstvu zdůvodnilo. Kdy to přijde, opravdu si nedokážu představit, ale domnívám se, že by to bylo načasováno na příští volební období, kdyby ty volby dopadly podle představ toho deep state-u. Jo, protože pochopitelně je to další jaksi odnětí jaksi suverenity České republice tím, že nebude mít vlastní měnu a nebude mít svoji národní banku. Že? Takže nedomnívám se, že to bude tak rychle a že by to bylo v období tohoto volebního období. Já se toho obávám, že to budou chtít prosadit, ale věřím, že se tomu zabrání. Nicméně ještě jeden tady takovou připomínka. Já jsem se dočetl, bylo to z nizozemského tisku, bylo to psané anglicky teda, takže tam jsou vážné obavy z toho, ne obavy, ale tam tvrdí ten pisatel, že i v Nizozemsku byly díky korespondenčním hlasování bylo volební výsledky výrazně zmanipulovány. Že prý bylo Chertu Wildersovi a jeho straně sebráno minimálně 4-5% a výrazně oslabili všechny strany, které by eventuálně připadaly jako koaliční, a takhle ukradené hlasy byly přidané opozici, podobně jako tomu bylo v Polsku při polských volbách.
Tak myslíte si, že to, tak to jsem četl, jestli je to pravda, nevím, ale vyjadřoval se dokonce k tomu i Geert Wilders, takže něco na tom asi bude, že takhle se manipulují volby i v tom Nizozemsku. Takhle je to, já samozřejmě neznám ten volební zákon nizozemský, ale to, co je ty zprávy, které jdou ze Spojených států, tak samozřejmě ty potvrzují, že k té manipulaci s volebními výsledky v případě tzv. Korespondenčních voleb dochází a opravdu není zaručeno, že v případě těch korespondenčních voleb to volební právo vykonává ten oprávněný volič a tím pádem by samozřejmě jaksi je narušena ta zásada voleb, že prostě volí ta konkrétní fyzická osoba a že má jenom jeden hlas, jo, že, že se nikdo nechopí těch hlasů, třeba já nevím, dám příklad domově důchodců a že nějakým způsobem nezmanipuluje ty volby prostřednictvím právě nějakého nátlaku na ty voliče nebo jim ty papíry prostě nesebere. Takže pochopitelně ta rovnost těch voleb a ta spravedlnost těch voleb je tím výrazně narušena a nevnímám si, že v našem volebním systému ten takzvaný korespondenční způsob voleb má vůbec nějaké místo a samozřejmě, jestli ústavní soud bude plnit svoji funkci, o čemž bohužel pochybuji, tak by takovýto návrh zákona měl samozřejmě zrušit jako neústavní, protože tam to volební právo je tady postaveno zcela jinak a je na tom, že skutečně každý máme jenom jeden hlas, že to právo je rovné a všeobecné, to znamená, skutečně je potřeba se do té místnosti dostavit a vzít si jeden papírek a zvolit jenom jednou a nemůžu obejít prostě soukromí 50 lidí, sebrat jim papírky, vyplnit to za ně a podobné věci. Jo? Takže tohle to by mělo nějakým způsobem být právě tím, že ty korespondenční volby v tom naší společnosti by neměly mít místo, to by mělo být právě tyto negativní jevy eliminovány, aby nemohlo být k manipulaci těch voleb tímto způsobem. Konec konců my máme i v trestním zákoníku trestný čin maření voleb, takže tam samozřejmě i ta trestně právní ochrana toho volebního procesu tady je. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, já vás zdravím, tady je vás Moravy. Zdravím i vašeho hosta, pana Skalického. A já mám takový dotaz k těm bratrům Mašínům. Já teda si taky myslím, že vlastně to byli vrazi, když jim šlo o peníze, brali si peníze, potřezali svázanýho člověka. Ale můj dotaz se týká toho, slyšíte mě? Ano, posloucháme pozorně. Jo, já že tam slyším hluk. Můj dotaz se týká toho, jaká vlastně byla, to já jsem, že Husákovo dítě, tak nevím v té době, jaká byla vlastně nálada mezi obyvatelstvem včera, když vlastně ti bratři Mašínové v té době dělali tady tu svoji jako činnost. Protože já si třeba umím představit, že po konci druhé světové války, kdy zažili vlastně válku lidé a předtím tu krizi, takže třeba možná i vítali komunismus. Já nevím, já jsem zmatená totiž z toho, a to byste mě řekl, pane Kapale, vy se vyznáte tak té historii, že třeba i pan Werich dělal filmy, které jako mně přišlo, že oslavují komunismus, když tam bylo to hej, rup a tak, ale nevím, to právě mě zajímá. Jestli byste mě řekli, jako, jaká byla nálada v té době mezi obyvatelstvem českým. Tak, ano? Ano, dám, samozřejmě, nejdřív dám slovo panu Skalickému, ano? Zažili to moji rodiče a jde o to, že tady došlo v rámci první republiky k řadě tragédií. První byla velká hospodářská krize a bída obrovská, které tady došlo. Pak došlo k mnichovské zradě, kdy prostě tento stát poznal, že stát nemá spojence, stát pouze prostě jaksi zůstal sám na holičkách. Pak došlo k okupaci, pak došlo k Heydrichiádě, to znamená k období teroru. A tím pádem tady velká většina obyvatelstva vítala vládu komunistické strany s tím, že toto se již nebude opakovat. To znamená, nebude se opakovat krize a nebude se opakovat to, že o tu zemi přijdeme. Na Slovensku byla situace jiná, tam ty komunisti neměli takovou popularitu a takovou oporu v těchto lidech, protože tam samozřejmě žily ty myšlenky toho slovenského štátu, což byl klerofašistický režim a ty Slováci až do slovenského národního povstání na konci roku 44 nebo v druhé polovině roku 44
se měli poměrně velmi, velice dobře, tam třeba nebyl přídělový systém. Tady v protektorátu Čechy a Morava byl jak ten nacistický teror, tak tady byla samozřejmě ten přídělový systém, nedostatek potravin, nedostatek oděvů a já nevím co všechno, to samozřejmě si tady Němci pro svoje válečné potřeby brali, ti Slováci nějakým způsobem tím, že se otrhli a udělali si ten slovenský štát, tak dokázali se o ty lidi postarat trošičku lépe, než ta protektorátní vláda tady, která ty možnosti neměla. Takže skutečně ten velkou většinou lidí tady byl ten socialismus jako nová šance a nová naděje vítán. Pochopitelně dotklo se to živnostníků, dotklo se to bohatších lidí, dotklo se to majitelů půdy, kteří nějakým způsobem byli poškozeni a došlo i řadě samozřejmě bezpráví, které tady bylo. A pak samozřejmě došlo v 50. letech k jakémusi prozření v rámci procesů. To znamená, kdy i komunistická strana Československa si v rámci svých, nebo ze svých řad vybírala oběti, které nějakým způsobem tedy byly souzeny, popravovány a tak dále. A tam pochopitelně došlo už k takovému rozčarování z toho. Nicméně aktivní odboj tady proti tomu nebyl. A co už jsem zažil já, jako sice malý kluk, ale samozřejmě v té době se poměrně rychle vyspívalo. To byl rok 67, konec Novotního, volba prezidenta Svobody a Dubček jako předseda komunistické strany Československa, první tajemník, to znamená ten takzvaný obrodný proces, kdy byla představa, že bychom ten socialismus mohli budovat trošičku jinak a že bychom mohli spojit ty výhody socialismu a kapitalismu, to znamená odstranit ty vady kapitalismu, jako je nezaměstnanost, chudoba určitých částí obyvatelstva a ty nevýhody socialismu, jako byl třeba zákaz cestovat do zahraničí a podobné věci. To samozřejmě bylo potom násilně ukončeno tou invazí, kterou nařídil Brežněv a to sovětské politběru. A z historických pramenů víme, že to přerušení toho obrodného procesu bylo požadováno právě po Sovětském svazu i ze západu, protože hrozila jakási infekce. Ten rok 68 byl rokem protestů a neklidu vůbec i na západě a že po tom československém modelu, kde by se nějakým způsobem spojili výhody obou systémů, kapitalismu i socialismu, dneska víme, že by to nefungovalo, že to asi nešlo, tak, že potom koukala třeba německá nebo francouzská mládež. Takže byl víceméně požadavek i ze strany západu, prostě zastavte to Československo. Co se samozřejmě stalo, pak už jste říkala, že jste Husákovo dítě, to znamená období normalizace, takže my ten socialismus, nebo na to období socialismu se nemůže dívat jako na jedno období, ale je tam řada těch etap, kde se to nějakým způsobem vyvíjelo, kdy jeden čas, kdy to bylo tvrdší, kdy to bylo méně příjemné, pak jsou tam ty příjemnější období, kde docházelo k nějakému uvolnění, ale prostě kam je potřeba to brát tak, jak to bylo, ten svět byl bipolární, byl rozdělen na ten západ a na ten východ a upřímně řečeno ani na tom západě to nebyl jenom meta a měli třeba Spojené státy, měli období McCarthyismu, což byl víceméně teror, kdy se porušovaly i americké zákony proti občanům Spojených států. Víme, že třeba nyní adorovaný prezident Reagan byl udavačem svých kolegů a de facto fungoval něco jako tady konfident státní bezpečnosti, tak ten fungoval obdobným způsobem v rámci herců ve Spojených státech a tak dále. Takže jestli takhle tato odpověď bude vyhovovat. Tak já bych dodal, že protože se ta nejstrašnější věc stala v Čelakovicích, což je, dneska je tam Mlávka, tak je to asi 5 kilometrů od města, kde jsme bydleli, tak se toto hodně, hodně bavilo tady u nás. Řeknu jenom pár faktů, protože já jsem se tím případem mašíny zabýval v tisku, v novinách, já jsem měl seriál článků o mašínech, dokonce jsem dělal interview, hovořil jsem hodinu a půl s panem Milanem Paumerem. Ten článek vyšel. A můžu vám říct jednu věc. Například požáry stohů, které zapalovaly mašínové, a celá ta jejich skupina, bylo jich víc, tak ani jeden z nich nepatřil tehdejším vznikajícím JZD,
ale patřil přežívajícím a těžce bojujícím o existenci soukromým zemědělcům. Takže ta proti těm mašínům, potom, když se zjistilo, kdo to byl, tak byla velká averze. Potom, co se stalo v těch Čelakovicích, tak to bylo něco tak příšerného, že vám mohu říct, že já jsem byl všechny archivní materiály, včetně policejních fotografií, tak já jsem je viděl. Já jsem o tom četl zápisy. A od té doby jsem si říkal, že ti mašinové byli sprostí vrazy. A můžu vám říct, že vůbec v té době, aspoň tak, jak já jsem to zjišťoval, když jsem byl jako kluk, tak se o tom bavili rodiče a babička s dědečkem, nikdo jim nefandil. Nikdo nefandil těm mašinům, protože oni byli to zločinci. Například můj děda, který prošel první světovou válkou i byl v odboji ve druhé světové válce, tak ten říkal, že zatímco byli stateční synové mašina za okupace, tak teď se z nich stali zabijáci. A vyústilo to v to, a to jsem taky zjistil z materiálu, že když se oni probili, tedy mašinové a Paumer, se probili do toho západního Berlína, a oni je tam potom převezli do té Spojených států, tak oni se nechali nalejt v korejské válce do oddílu Rangers, takzvaný čističi. A ty oddíly Rangers měli zelený barety, ty nebyly nasazeni v bojových liních, ty chodili po dobitých územích a vraždili tam vesničany korejské, kteří dřív pomáhali tomu Vietkongu, těm jižním Korejcům, nebo severokorejcům, a oni je vyvražďovali. V takovýmto oddíle byli, mezi rangery, byli všichni tři. Skončila korejská válka a oni požádali o trvalou službu v americké armádě, ale pro to, že ani jeden z nich neprošel psychotesty, tak je propustili z té armády. Tak takový byli bratři Mašínové a můžu vám říct, že ani jeden z lidí, kteří tehdy žili, a já jsem se to dověděl jako kluk, když se o tom bavili, ještě daleko dřív, než se to rozvinulo takhle, tak jsem neviděl jednoho člověka a nemluvil jsem s jedním jediným člověkem tehdy, který by byl na jejich straně. To samý vím od svojí maminky, ona byla roční 1920, takže v době řádění mašinovské bandy byla dospělou ženou, tak ona o zločinech mašinů skutečně byla, jak si mluvila, s uděsem, jo? Jako s hrůzou, ale nicméně samozřejmě nezapomněla mi, jak si vzdělit, že právě to vraždění mašinů, ona jaksi nebyla komunistkou nebo neměla komunistické myšlení, takže umožnilo tehdejší komunistické straně, tehdejšímu vedení nějakým způsobem přitvrdit režim a odůvodnit to přitvrzení a odůvodnit i svoje ekonomické neúspěchy. To znamená, podívejte se, máme tady zločince vrahy, zapalují obilí, zapalují stohy, to znamená, proto není co jíst. To znamená, oni víceméně ty zločiny mašínů nějakým způsobem prospěly tomu odůvodnění jak toho komunistického útlaku, tak toho komunistického nedostatku, protože tady byl skutečně reálný nepřítel, který byl vidět, to znamená, skutečně tam byla ta zavražděná oběť, nebo ty zavražděné oběti, byly tam skutečně ty zapalené stohy, to znamená, oni de facto těm komunistům ve finále prospěli. Naprosto přesně se to řekl. Tak a teď je mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžu? Můžete. Slyšte si tam rádio, my tam slyšíme rádio hrát. Ano, se slabím. Tady Jana od Brna. Paní Jana se ptala, jak lidé reagovali na to, co se dělo. Lidé se prostě báli. Jo, to bylo jako teoreticky. Lidé se báli. My pocházíme od Hostýna, kde byly zapalovány, kde hořely jak stohy, tak kraviny. A moje maminka jela jednou přes pole a po ní na spodní cestě
byla motorka a stáli tam dva muži s dalekohledem a dívali se na vesnici. Tam začala hořet stodola. Ale moje maminka si řekla, pro boha, co mám dělat? Mám dvě malé děti, bydlíme kousek od vesnice, co já mám dělat? Já to nemohu říct. Takže takhle reagovali obyčejní lidi. Zkrátka se báli asi jak trošku jak teroristů dneska. Neříkám to politicky, já říkám jenom tak, jak jsme to prožili. Ano, to ano, báli se, máte pravdu, báli se lidi, ano. Ano, báli se lidi, se báli. Ano. Nevěděli, aby se jim něco nestalo, aby třeba oni nevyhořeli. Jo? Ano, přesně tak. Naschledanou. Tak ano, to jsme tady zapomněli. Paní, mi to děkuju moc, paní Janě od Brna, že to připomněla, to jsem zapomněl říct, že to mi říkala taky moje maminka a že se lidi báli, aby tam přesně náhodou tak nepřijeli a nezapálili tam třeba, já nevím, baráky a takovéhle věci. Báli se lidi, se báli a odsuzovali je. A měl jste naprostou pravdu, oni tím de facto podpořili a odůvodnili komunistům ten jejich zvyšující se persekuční tlak. Přesně tak. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Pro upřesnění. Výborné bylo, je to v uvozovkách, že některé stavby dotované z Evropské unie jsou realizovány firmami, které dotují vládnoucí strany, píše Tomáš z Vysočiny. No samozřejmě, já tvrdím, že Evropská unie formou dotací je zarožená na korupci, na ničem jiném. Ano. Ale základní princip fungování Evropské unie je korupce. A je to korupce od přeplácení úředníků, kteří samozřejmě si nedovolí udělat nic jinak, než je po nich požadováno, až po tu korupci v těch zakázkách. Podívejme se na ty takzvané vakcíny, to znamená na ten genový pokus na lidech. Dosud Lejenová nezveřejnila smlouvy, které byla povinna zveřejnit, pokud vím, jenom u nás se zničilo už asi 10 milionů dávek toho genetického pokusu a všechno jsme zaplatili samozřejmě z našich daní. To znamená, že Evropská unie, základ fungování Evropské unie je samozřejmě postaven na korupci. Je to tak. Dobrý večer, vážený pane Kapale a zdravím váženého hosta. Když slyším názory lidí, kteří si tyhle zemské škůdce prosadili do vlády, tedy jejich voliče, já dodávám, je jasné, že inteligenci je neporazíme. Málo lidí pochopilo, že se nám smějí. Vždyť oni nás zlikvidují a my budeme jen přihlížet a komentovat. Není to vůči vám, ale k 70% lidí v České republice. Děkuji a s pozdravem, jsem Martin Československý. No, já bych měl pro Martina Československého jedno uklidnění. Ten globální organizovaný zločin, který si tohle z toho loutkový divadlo staví, si těch loutek naprosto neváží. A jim je úplně jedno, co se s nima stane. To znamená, ve chvíli, kdy usoudí, že loutka dohrála svoji roli a že je potřeba nějakým způsobem ji využít ve svůj prospěch, třeba tím, že se tomu lidu rozněvanému předhodí, tak oni to klidně udělají. To znamená, já bych si vůbec nebyl jistý. Teďka jsme viděli strašidlo v Kyjevě, že jo? A já upřímně řečeno si nejsem jistý, jestli strašidlo v Kyjevě bylo víceméně, jestli je na tom tak jako duševně špatně, že prostě to strašidlo nepřipadlo špatně nebo nepřipadlo hloupý strašit, a nebo jestli třeba to nebyla rada právníka, aby už teď se vytvářela image, že ta osoba není úplně zcela svéprávná a třeba až dojde nějaké lámání chleba, tak aby nemohla prokazovat třeba touto fotografií, že již v této době jaksi nebyla zodpovědná za své činy. A já ještě dodám, Sadáma Husajna ustanovili do vlády Američané. Samozřejmě, kohokoliv prostě oni klidně předhodí. A říkám, je tam možný, že tam za tím strašidlem v Kyjevě stojí geniální právník, který říká, už teď je potřeba vytvořit alibi, to znamená, ta fotografie bude dobrá za několik let před soudem, až ty lidi se budou zodpovídat z toho, co tady páchali, tak řekně, podívejte se, teď už teď tady na té fotografii vidíte, že ty kognitivní schopnosti tam byly prostě vymizelý a že ten člověk už nebyl zodpovědný za to, co dělal. Pokud to vůbec přežije.
To samozřejmě, já si myslím, že to je, kam ta, ty loutkovodiči udělají to, co se jim bude hodit. To znamená, to, o tom my nebudeme rozhodovat vůbec. Ne, nebudeme. A ještě další věc. Tady se cpejí peníze na Ukrajinu a přitom Zelenský si koupil teďka nějakou druhou jachtu. Prej. Se to někde objevilo? Nevím o tom, ale samozřejmě vím o situaci na Ukrajině, že tam se to nějakým způsobem začalo trošičku štípat. David Arachamia, což je jeden z nejbližších spolupracovníků a poslanec ukrajinský, tak ten veřejně potvrdil, je to, když to jméno David Arachamia si dáte do vyhledávače na YouTube, tak vám to, ten rozhovor s ním vyjde, tak vám tak potvrdil de facto to, co řekl Vladimír Putin a později potvrdil Naftali Bennett, to znamená o tom připraveném mírovém ujednání, mluví o tom poměrně otevřeně a jasně s tím, že Ukrajina měla přislíbeno teda ukončení toho konfliktu a ten závazek na straně Ukrajiny, jediný podstatný, který se po ně chtěl, byla neutralita, což by pro ně znamenalo změnu ústavy, že by si do ústavy dali teda trvalou neutralitu a nevstupování do NATO a že teda byli přesvědčeni o tom, aby v té válce pokračovali. Takže i ty názory na té Ukrajině se nějakým způsobem vyvíjejí. Mariana Bezuglaja, což je zase ukrajinská poslankyně, teď veřejně kritizovala ukrajinskou armádu s tím, že není žádný projekt na další vedení války, není žádný plán, to znamená, je potřeba tu válku ukončit. Opět tento rozhovor lze najít na veřejných zdrojích. Takže je otázka, jak to se Zelenským dopadne a jak dlouho tež třeba ve funkci vydrží a co se tam bude dít. Hovoří se o tom, že došlo ke konfliktu mezi velením armády a Zelenským. Svádí se to na ruské agenty, ale domnívám se, že tam zatím ruský agenti nestojí a je to o tom, že skutečně prostě ty představy jsou tam konfrontovány jako nějaké požadavky Západu, pak nějaké jejich vlastní představy a pak nějaká realita a že z toho něco jaksi vychází. Jo. Takže je otázka, jak ta situace na Ukrajině bude a já bych třeba nevyloučil to, že Ukrajina někdy vznese nárok vůči Západu na náhradu za své mrtvé a bude tvrdit, vy jste chtěli, aby jsme tu válku vedli za vás, to znamená, plaťte nám naše mrtvé, protože my jsme obětovali, protože to byl váš nátlak. Jo? To, jako, my nevíme, jaké vedení na té Ukrajině nakonec bude a kdo tam bude, jak to tam bude. Teď Amerika se tam nějakým způsobem zapidluje. Pompeo je tam šéfem jedné poměrně velké investorské firmy, bývalý ministr zahraničí americký, že jo? Takže otázka, jak to tam vůbec nějakým způsobem skončí, jak skončí ten konflikt vojenský, jak skončí politicky. A říkám, já vůbec nevylučuju toho, že prostě Západ ještě ponese následky za to, co páchal ve vztahu k tomu novému vedení Ukrajiny, který tam třeba někdy vznikne. Já bych ještě dodal, že je to tragédie ukrajinského národa. V době rozdělování Sovětského svazu měla Ukrajina 45 milionů lidí na území větším než je Francie. Dnes má 19 milionů obyvatel. To je tragédie. A samozřejmě hlavně má ztráty v těch mladých klucích, kteří samozřejmě měli do budoucna tu Ukrajinu stavět a držet nad vodou, produkovat největší hodnoty. Že? To znamená, ta populace je tam ještě pokřivená právě ztrátou těchto z těch nejperspektivnějších občanů Ukrajiny. Takže je to skutečně katastrofa, k čemu tam došlo a samozřejmě ti Ukrajinci, ať podle toho Arachami nebo podle toho Naftali Beneta do toho nějakým způsobem dotlačení byli. Ano. Tak mám poslední SMS-ku, protože už se nám chýlí čas. Dobrý večer, pánové. Ta učitelka, co krafala, že Středula využil stávku učitelů, je členkou TOP 09, nějaká Mazancová. To hovoří za vše. Díky za vás, díky. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Pane Šmahele, to opravdu jste vystihl 100%. Hovoří to za vše. Je mi to úžasné. Je to samozřejmě členka extrémně levicové strany a já doufám, že si to pan Strezik neboli Vidlák jaksi nenechá líbit
a že jí odčerpá nějaké prostředky finanční z jejího rozpočtu jako náhradu na své pověsti. Pane Skalický, kdybychom žili v právním státě, kdybychom měli nezávislé soudy, tak vám dám za pravdu. Z vlastní zkušenosti vím, že pan Vidlák, já se toho nikdy, i kdyby to zkusil, nikdy se toho nedočká. No, jako a může narazit třeba na rozumného soudce. Jako, víte co, ty i mezi soudci budou slušní lidé stále. Tak jako je to, i soudci jsou vzorek společnosti. Tak já jsem na ně neměl štěstí. Rozumím, ale říkám, je to stejně tak jako policie, lékaři, učitelé, všecko je vzorek společnosti. Mm-hmm. Samozřejmě ta doba ty lidi deformuje, ta doba ty lidi ohýbá, ale tak stejně jako byli lidé ohýbáni v 68. a byli ti, kteří prostě vydrželi a nepodlehli. Takže já bych to, jako být panem Strezikem, bych to třeba zkusil zažalovat. Teď je to občanskoprávní věc, v nejhorším případě vyhodí peníze za žalobu a za advokáta, to je všechno. Tak, závěrečná slova. Pane Skalický, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Omlouvám se, že to bylo tak narychlo a bylo to opět skvělé, jako vždycky. Děkuji i vám, našim posluchačům, že jste posílali a zprávy a volali a omlouvám se, že jsme nestihli všechny SMSky, protože jich bylo hodně těch dotazů. Takže až někdy příště. A takže, pane Skalický, já vám přeju v tomto nelehké době, jak klimatické, tak klimatologické, díky tomu šílenství, tak politické, hodně zdraví a pevné nervy a přeji krásně dobrou noc. Já velmi děkuji za pozvání, přeji, asi jestli se do Vánoc neuslyšíme. Já bych ještě rád. Vy byste rád, tak ano. Dobře, tak nebudu přát krásný Vánoce vám i posluchačům, přeju hezký zbytek večera, sice dnešní téma nebylo odborné, bylo spíš jenom takové povídavé, ale děkuji za něj a budu se těšit někdy příště. Já taky. Do Vánoc určitě. Takže jen jednou dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra tady budeme mít ve studiu Beta hosta z jiného ranku. Bude to energetik, bývalý místopředseda energetického regulačního úřadu, pan Ivan Noveský. A budeme se bavit nejenom o energiích, budeme se bavit i o odbornících plus politika a budeme se bavit i o tom energetickém regulačním úřadu, protože on ho zná doslova dokonale, protože on tam byl v tom vedení. Takže zítra od 19 hodin tady bude Ivan Noveský. Já se na něj osobně moc těším a věřím, že i vy. Ode mě to také vše, přeji dobrou noc.